Slovensko a život je kabaret. Na devátém místě aerobik tým Lemenžíků Hradec a Amazonky. Kde pak máme zástupce? Na osmém místě AT Pišporky DDM Jindřichův Hradec a Let's Move. Na sedmém místě choreografie s názvem Afrodance a SK Hip Aerobic Loučka. Šesté místo, aerobik tým Kardaška, Česká republika na olympijský návod 2012. Páté místo, Show Must Go On a Fit Club Blansko. Bramborová medaile, první AC Horský Brod a piano. První tři místa byl velký masakr.
To byl opravdu mega masakr, zvláště co se týká bodů, když se tady tak jako podívám do těch papírů. Ale pojďme na to. V kategorii aerobik starší, ve velkém finále tady v Praze ve Sparta Areně, se na třetím místě umístila choreografie s názvem Doručím vám psaní dynamitní hranice. Kde pak vás máme? Super, vydržte dámy ještě na první místa. A teď to bylo buď a nebo. Co myslíte? Vyhrál nekonečný příběh nebo život je kabaret? Druhé místo. Život je kabaret. Loni jsme k cenám přidali samolepky, takže vlastně každý klub získává podle umístění na finále samolepku, kterou si může vylepit do klubu.